Připravte se, vemte si sebou nějakou tušku, sejdeme se zde. Velká národní platforma, to je VNF, koná se dvakrát za rok, jak už jsem říkala, tahle je volební, ta předchozí je taková spíš jako na ty hry a tak, to znamená tam víc času, volnočasových aktivit, krom toho se konají ještě asi taky čtyři malé platformy, kterých se účastní jenom SDčka, tady tahle platforma je tak zhruba o kapacitě těch 100 lidí, to znamená to fakt velká akce. To miesto, kde sa rokuje, kde sa volí nový bor, kde máš možnosť sa vzdelávať a riešiť rôzne problémy, sekcie, alebo nájsť si nových priateľov aj medzinárodne, aj lokálne, aj národne. Tak, čo to je ESN? ESN, to je Erasmus Student Network, je to vlastne organizace, ktorá spojuje všechny kluby, které se rozhodly spolupracovat na toto organizaci v rámci Erasmu. Je to sdružení úžasných lidí z celé světa viac méně, ale mně se zdá, že v Austrálii vznikla nějaká sekcia. A je to v podstatě na báze, studenti pomáhají studentům, keď odcházejí na svůj zahraniční pobyt, tak jim ulehčujeme právě ten zahraniční pobyt a studium v zahraničí. Půjdeme teď do kasína! ESN, no. My jsme ISC a někteří jsou ISC. To je třeba ESC, že jo? Projednávaly se důležitý věci, projednávaly se věci, kterými se bude zabývat pod 2014, dělali jste několik workshopů, určitě, kdo máte možnost, tak zprostředkujte svým lidem nějaký workshopy, protože to je hodně přínosný, hlavně pro newbies. Takže ahoj, většině dobré poledne, některým dobré ráno. Prostě, tak si řekněme, co teda potom agentovi budeme chtít. A vy budete prostě nahazovat. Takže no, měl by to být cizí nějaký. Měl by být krásný. Měl by být krásný mladý. Koho teda hledáme? Co má dotyčný splňovat? Musí to být krasavec. No, měl by umět nějaké cizí jazyky, aspoň ze 5-6. Taky logické myšlení by neuškodilo. Je to skvělé, organizace je výborná, pouzdí je nejlepší, všechny je miluju. Prosím, líbí se mi tento design. A ještě bych prosila o trošku vyfouknutí břicha. Služba. Heslo. Fizí heslo kanál. Výborně, celý informace. Našli jsme to, co jsme hledali. A co je ta informace? Nahrazujeme agenta 007. Jakož to byla velká platforma, tak se volal nový board. Všichni kandidáti byli zvolení, takže máme NB 2014.
roce 2013. Fakt pecka, to nikdy nesmíte minout. Spravili si perfektní job vědce. MU Brno. Thank you very much to the SNC Republic, thank you to the OC, it was an amazing event. Mise 007 byla úspěšně dokončena.